Čáry máry, čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát už u 10. dílu, pořadu jsem kouzelník a dneska tady máme dalšího hosta a tím je Standa Jílek. Střih, a jsem tady, Standa Jílek, čau. Přesně tak. Takže, ale počkej, ty jsi vlastně Stanislav Jílek, ne? Jako, Stanislav že... Jílek, ano. Stanislav Jílek, dobře. A ty jsi měl ještě někde jméno Standovský a to už teda neplatí. To, by bylo to neplatí. To Standovský bylo, když jsme hráli dobře hokej s Ruskem. Aha. To bylo nějaký mistrovství, já nevím, jaký to byl rok, ale vytvářel jsem si e-mailovou adresu a tak jsem si tam dal Standovský. No. Nešlo tam dát Stanislav Jílek, @seznam.cz, to už někdo měl obsah. Aha. Jsem si dal za Standovský, no. Ok. A teď máš, počkej, ale teďko máš e-mail už normálně na své jméno, ne, že? Já mám teďka furt ten Standovský a jo, aha. Když ho diktuju, tak se trošku stydím, no. No, ale tak ty bys ho mohl mít z těch webovek, ne? Jakože třeba... Nevím, kouzelník@stanislavjilek.cz. Jenže to by, jako, já si myslím, že prodává vždycky jméno. Okay. A nechtěl jsem to nějak měnit jako kouzelník nebo takhle. Jasně. Takže ten Standovský zůstal. A okay. Navíc jsou klienti, kteří jako si pamatují to Standovský, jo. Takže furt na to píšou, tak zakládat nový e-mail, to by bylo to. Jasně, to jasně. Víš, co mě zajímá, jestli jsi viděl někde naše videa na YouTubeku. Jako přímo tvoje? No jasně, no. Viděl. Viděl? Ano. Jo. A to jsi viděl i ty... Spíš bych řekl, že to sleduju skoro. Fakt, nemám jo. To jako v odebírání, ale sleduju to, že... Jakože jsem tam se podíváš. Jo, no já mám třeba, že jednou za týden projedu prostě kouzelníky, okay. Který znám z České republiky, jednou za týden, který znám jako ze světa. A koukám se, co vydali novýho, abych to mohl použít a abych na tom vydělával velký peníze. Ok. A to, takže si sleduješ i tady ty rozhovory. Jo. Okay, a to, no ty viděl... spíš poslouchám. Ok, ty posloucháš, tak to jsem já tady poslouchal. Protože to mi přijde jako, že teda největší smysl to poslouchat, než se na to dívat. Přesně. I když, jako, když tam někdo ukáže nějaký kouzlo, tak už je lepší to vidět, ale i tak to poslouchám. No, ukážeš nám dneska nějaký kouzlo? Já asi ne, ale slyšel jsem, že ty jsi si do mě něco připravil. To je absolutně jako ne to. Nepřipravil jsem si nic a nejsme domluveni. Tak aby jsme začali úplně od začátku, jak se vůbec dostal ke kouzlení. Můžu se říkat přímo i kouzelníci, přes který jsem se sem dostal, nebo ke kouzení dostal, jako že třeba budu si, jmenovat. Můžeš kolik mluvit prostě, jako co chceš říkat? Jo, to zase já nemluvím prostě. Asi ve 12 letech, já jsem byl strašně tlustej na základce, já jsem měl snad 100 kilo. Co si tě dokážu představit? No, měl jsem 100 kilo a neměl jsem žádný kamarády. A rád jsem prostě vystupoval v divadle, protože jsem hrál ochotnický divadlo. Tlustej malej kluk, co nemá kamarády a měl jsem radost, když mě zatleskali, že se jim to líbilo, ale tam tleskali tomu souboru. Okay. A jsi říkal, tyjo, tak já jako bych byl radši, kdyby tleskali jenom mě. No jasně. A zrovna jsem přišel domů a byl jsem na YouTube a tam jsem viděl video Kuby Osáhla, jakým nějakým pořadu a vysvětloval tam, jak se dostat ke kouzlení. Okay. A já říkám, tyjo, to je nadžusovaný týpek. Nadžusovaný? Jo, jakože pozitivní energie a takhle. A to jsou nadžusovaný lidi? Já říkám, že to jsou nadžusovaný, okay. Že třeba na něčem jedou nebo takhle. Jasně. Neříkám, že jako na něčem jedou, ale prostě nadžusovaný. Když vidím pozitivního člověka, tak okay. Nadžusovaný. A začalo mě to zajímat, líbilo se mi, jak tam spojoval kroužky na tom tom. To jsem já teda nikdy nedělal na vystoupení. Spojoval. A ty to neděláš teda kroužky? Spojování kroužku nedělám, protože si říkám, že... To ty lidi nemůže bavit. Ale já si to říkám taky a pak ty lidi nemají chtějí vidět. Ano, já to třeba ukážu nějakého stolu a ty lidi pak třeba to chtějí vidět ještě jakoby, no řeknou, ale ukažte jim tam toho stolu, tak je to stejný, jo. Prostě já nevím proč, ale ty lidi to chtějí vidět. Já to nechápu. Nebo jsem možná špatný v těch ostatních věcech. A nebo, no, já třeba když se podívám na Mesáda, jestli ho zná, že dělá s kroužkama, si říkám, ty vogo, tak úplně podobně to dělám já. Jako, nedělám jasně, to tak, jo, ale jasně. Na tom vystoupení si to představuju, jak bych to takhle sdělal, že asi by se to těm lidem líbilo, ale bych to takhle v životě neudělal. Ok. No a co teda děláš jako za triky? No podle toho, kam se mě objednají, ale snažím se dělat to, nebo aspoň ty, že jo, ty triky v České republice jsou všechny stejný, takže jo, jdeš do nějakého obchodu na internetu, tam si koupíš většinou, třeba do Magic Studia, tam jasně. Si koupíš kouzlo, ale má ho spousta kouzelníků, protože spousta kouzelníků si ho může koupit. Jasně. No. A tak já se teďka snažím přetvořit to a nekupovat z českých obchodů, ale koupit něco... Teď si dal tady tip, tyho. Jo. Koupit něco, co prostě tady... tak já nevím, jestli ti to stalo, ale pro mě je strašně nepříjemný, když přijedu na vystoupení, udělám tam kouzlo,
A oni mě jako do toho skáčou, že už to viděli a vědí, jaký ten efekt bude. To jsou třeba omalovánky. Ale já tady ty věci nedělám, takže... Pro děti třeba, když dělám omalovánky a byl tam přede mnou pan Kravata, tyjo, teďka tady já budu jmenovat takových kouzelníků. Ale tady byl, já mám tipy na toho, koho pak pozvat příště. Jo, jasně, no. tak prostě oni křičej, že jo, teďka se to vybarví nebo takhle. Tyjo, tak... A mně se to nelíbí. No to je jasný. No, to... Není mě to příjemný. To mě taky odradilo. Takže proto ty cizí jako věci, no. Ok, no a teďka teda asi jsme se úplně dostali k tomu, jak se vlastně začal kouzlit, že jsme nějak úplně přeskočili. No jo, to je pravda. No viděl jsem to video Kuby Osáhla, jak jsem si řekl, ty vogo, kouzelník, to je jediná věc, kde mě, nebo jedna z mála věcí, kde mě můžou tleskat, jako mě samotnému. Okay. A koupil jsem si asi první, viděl jsem pak, že ho Chrisa Angela, chtěl jsem mít ty jeho karty. Ty jsou hrozný. To jsou hrozný karty, ale já jsem je bral jako nejlepší balíček karet. No jasný. Jsem dlouho prostě si je opatroval, možná ještě někde mám. A tak jsem si koupil ty karty a začal jsem něco dělat. Mm-hmm. A furt jsem sledoval toho Kubu Osáhla. A to ti bylo kolik? Nebo jak je to dlouho? No to mi bylo těch 12, 13. Mm. Možná 11, protože ve 13 jsem měl vystoupení. Mm. 11. Už placený teda. No, vstupné dobrovolné. Vstupné dobrovolné. A přišla tam celá moje rodina. Jasně. A každý mě tam zaplatil a já jsem jako, takže... To bylo jako o vysvědčení. Když jsem přišel ukázal vysvědčení, zkásnul jsem je a... No jasný. No. A žil jsem z toho měsíc. Jasně, tady ty první jsou vždycky nejlepší. No. Jo, jo. K tomu mě ještě teda nabádá další otázka, ty máš asi i hodně hobby, protože z toho, co třeba jako tě znám z Facebooku, tak jsou tam občas nějaký jako, já asi nevím, jak se jmenuje správně, nějaký ty nunčaky nebo ninčaky, já nechci jo, jo, něco jsem s tím viděl. Já jsem v dětství, nebo i teďka, měl strašně rád bojový filmy okay. A vyrůstal jsem na ninjích. Mm. Nebo jak se to dobře skloňuje. Želvy ninja to nejsou. Teda. Ne, želvy ninja to nejsou. Okay. Americký ninja třeba mm-hmm. jedna. Americký ninja dva. Okay. Já jsem to asi neviděl, ale já vím, jako vím, kdo je ninja prostě. A mně se to strašně líbilo. Já jsem dělal i jako bojový sporty. Já jsem se to naučil. Jsem třeba jedno léto jsem fakt jel a trénoval jsem s nunčakama. Bylo dobrý, no. Já jsem vždycky trefil do hlavy. To věřím, no. A máš teda ještě nějaký další věc, který... Jako co dělám? No. Nebo kterým se zvěnoval? No já se věnuju spoustě věcem, okay. Sportu, sportuju, ale ne nějak jako, že bych jako byl nějaký olympijský ten sportovec, jen tak rekreačně. Florbal, hokej, občas si chodím, když není sezona, tak nějaká letní příprava. Mm-hmm. Ale není to vidět. Ok. Na výsledcích. Jasně. Ale tak ještě vlastně si říkal, že stěháš videa, to k tomu taky patří jako k mému hobby? Když máme třeba nějakou oslavu doma, tak ji fotím a natáčím a pak pošlu jako rodině fotky a videa. Okay. Nebo video. Udělám svoje nějaký video. Jasně. Ale, anebo třeba když po mně chce někdo natočit nějaký video, tak mu ho natočím, ale jako neplaceně, jen tak prostě pro zábavu. Takže jo, i ta kvalita tak jako vypadá. Jasně. A tak... Třeba takový side job asi jednou, ať jsem jo. Jo, aspoň budu mít větší rozhled, no. No jasně. Ale tak vlastně ty máš rozhled, já jsem viděl, že ty máš, že i ty moderuješ. Jo. Na svých webovkách. Jak ti vůbec jako napadlo moderovat? To je s tím, že jsi měl jako zkušenosti z toho kouzlení? Ne, já jsem jezdil na recitační soutěže hodně, když jsem byl na škole a vyhrával jsem je. A vím, že se můžu ptát, jak se v tom soutěží. Jako, tam prostě přijedeš, tam si můžeš říct, jestli budeš recitovat básničku, nebo prózu, poezii a takhle. Přijedeš tam a prvně se dělají takový ty okresní kola, krajský, a pak bylo celorepublikový. Okay. A prostě oni tam vyhlásí tvý jméno, ty tam přijdeš, řekneš, od jakého autora to máš a recituješ. A to jako z paměti nebo to čteš? Z paměti. Jo. A nebo tam můžeš číst svý vlastní texty. To je taky soutěž, že tam někdo napíše svůj text a přednese ho. Ok. No a na základě toho teda si řekl, že umíš dobře mluvit, takže půjdeš prostě... Jo, přesně tak. To mě řekli tam, že jako je to docela dobrý. Jen jako něco mě tam k tomu řekli, že jo, vždycky. No jasně. A potopili mě tam především a no fakt, tam jsem dělal takový... To doporučuji každému na recitačku, tam se nějaký kolečko pravdy. A pak tam dostáváte zpětnou vazbu od těch porotců, co hrajou v divadle. Nepříjemnou, oni si neberou servítky. Takže jako lepší je kouzelnická soutěž, jo, třeba. No, tam za zpětnou vazbu nedostáváte skoro vůbec.
když si pro ní nepřijdete. Takže... Jasně, okej, okay. Jasně. A náhodou jako jsem teďka dostal pěknou zpětnou vazbu od pana babky. Tak to je dobře, tak to je zrovna dobrý člověk, že to si jo, vážíš. Jo, musíme ho pozdravit, ano. Já jsem mu psal, že jsem viděl jeho podcast a že se mě líbil, tak zdravíme pana babku. Čau, Vláďo, tak zase příště u nějakého videa. Ty jsi nějakou dobu vlastně, že normálně pracoval, teď už to máš, že se ti přehouplo, že teda už jenom kouzlíš, je to tak? Jo, já jsem pracoval v Bohemia Energy a tam jsem skončil po roce a půl a šel jsem se živit jako kouzelník a teď jsem se tam zase vrátil, ale nepracuju tam jakože pro peníze. Že tě to baví, jo? Teda... Taky. To je zajímavý, to je zajímavý, to se asi jen tak nevidí, že by se, no, že by se někdo vracel do práce, že ho to baví. No, tak já se tam vracím. Každý ráno v 5:40 stávám, no každý ne, 3x, 4x týdně a jezdím tam. A ta se, aby ses nenudil, ne? Nebo... No, jako ono to má víc důvodů, ale jo, taky abych se nenudil. Tak oni ty vystoupení nemáš i každý den. No jasně, no, no. Tak, a když sedíš celý den doma, tak... Jak jsme se bavili o tom, že modeluješ, tak mě ještě zaujalo, že ty to máš na svém webu show 18+. Mě zajímá, co to je. Samozřejmě asi neprozrazuji, co tam děláš, ale jenom tak jako okolo mě. No 18+, tak to je pro 18+. OK. Jako můžou tam být i mladší ročníky, ale to je na domluvě jako s tím zákazníkem. Ale není to rozhodně, že bych tam byl nějaký gigolo, nebo takhle, protože to mě přišla jednou poptávka, že my bychom chtěli 18+, ale chceme se pro ně zeptat, jako co tam je. A tak jsem jim to vysvětlil. Jsou tam různý prostě dvojsmysly a takové ty věci, které si dovolíš, protože víš, že si je můžeš dovolit. Jasně, no. A na normální vystoupení si je třeba zkusíš, ale zkusíš si jich pár, neskusíš si to jako celý večer. No jasně, no. A na tomhle vystoupení je to dělaný tak, že je to celý večer. Ok, ok. Dobře, dobře. Tak jo, zajímavý. Ještě mě zajímá, jestli kouzíš v Čechách, nebo jestli i zahraničí jedeš. Jednou jsem byl v Německu, ale to bylo vystoupení, takže jsem, paní si mě objednávala a říkala mě, že to je v Německu, ale že všichni jsou Češi. Aha. A teďka já jsem tam přijel a s tím pocitem, že jako máš jevištní vystoupení, že jo, že... A já celou dobu u toho jenom mluvím, těch vystoupení. No, takže jako ten jazyk je pro mě důležitý. A jsem tam přijel a teďka vidím ty Němce, jak se tam slízají. A slyším tu němčinu a říkám si, ty ale teď... Já absolutně jako nic neumím, jo. A teď oni se tam seřadili na, to byly takhle stolky na pravé straně a stolky na levé, a na pravé straně byli Češi a na levé byli Němci, jo. Tak jsem se na začátku představil, řekl jsem, tak, dobrý den pro Čechy, a všichni, dobrý den, říkám, guten tag for Deutschland, nebo für Deutschland, kam oni řekli guten tag, viď, a já říkám, tak, a to je pro německé publikum všechno? A jdeme kouzlit pro Čechy. Tak se vám smáli, tak to jsem si jako získal na začátku, ale ve skutečnosti to tak skoro bylo. Ok. A kdyby si mohl anglicky, jak byste třeba anglicky, ne. Že ne? Jako já jsem studoval angličtinu, ale bezvýznamně. I maturoval jsem matiky. No jasně, no jako to já vím, že ta škola jako nic nedá, to vím právě, z vlastní zkušenosti jako. A ty jsi dobrý angličtinář. Ale je to, že jsem byl v zahraničí. To mě dalo jenom to, že jsem tam byl. Jinak a jsem jak dlouho? 4 roky. 4 roky? Ale rok jsem třeba se nedokázal s někým domluvit. A teďka už jako plynule? Teďka no, jako v pohodě. Jako asi bych se nedokázal bavit o jaderní fyzice. To ani teda v češtině, ale prostě jako domluvím se v pohodě. No. Mě je vždycky stydno, když jsem na nějaký kouzelnické akci třeba a přijde tam jeden kouzelník, ten český za tím zahraničním a začne se s ním anglicky bavit. Si říkám, ty, já bych si s ním taky tak rád popovídal. Jo, jo, jo. Ale on prostě česky neumí. No, to je jejich chyba, no. Že jo. Česky. Já si to taky takhle si to odůvodňuji, že prostě neumí česky. Tak prostě to je jazyk. To mi navazuje na další věc. Ty jezdíš na kouzelnický akce, je to tak. Ale je víc to divný, že jsme se nikdo nepotkali. Já jezdím jenom, když vím, že mám něco novýho, co tam nikdo nepředvedl. Jo, takže tam jezdíš vystupovat, ty tam nejezdíš jen tak jako... Já tam jezdím jako soutěžit, ale s něčím, co vím, že tam nebylo. OK. Protože na těch soutěžích mě přijde, že to je furt jedno to a samý. Vyberte si kartu. Jasně, no, já jsem jich za stolek neviděl, takže jako nemůžu bude hodnotit, ale věřím tomu, no. Já taky ne, taky jsem nebyl na tolika soutěžích, ale když jsem na nich byl, tak to bylo furt to samý. Vyberte si kartu. A ty teda nedáš vybírat kartu? Na soutěžích ne.
A co děláš na soutěži? Teďka na soutěži jsem měl zrovna tu prózu, kterou jsem vyhrál tu recitační soutěž. Mm. A do toho jsem tam kouzlil, takže jsem tam říkal ten příběh mm. a do toho jsem kouzlil. Aha, aha. Mm. A záznam z toho nikdy není, jo? Asi z toho bude záznam, jo. Možná to mám i nahraný, ale jakože veřejně ne. Jasně. A na jaký akce vlastně jezdíš? Československý nebo zahraniční? Tak nejezdím do Československa, má talent. A nebyl jsi tam někdy? Ne, nebyl, ani tam neperu. A do Slovenska taky nejezdím, tam na Slovensko. Jenom po Čechách. Jenom po Čechách. No. Máš nějaký oblíbený akce? Jo, Karlovy Vary. Protože to je strašná dálka, jedu 4 hodiny z Linska. A 4 hodiny zpátky. To je na podcasty nějaký, no. No, právě proto. to jsou ty chvíle v autě, takže poslouchám podcasty. No ale počkej, ty jsi neřekl, proč tam jezdíš akorát? Neřekl, že to je fakt tou dálkou. No, tak jako tam jsou jako dobrý lidi. Vždycky, když jedu tak daleko, tak jako jsem tak rád, si říkám, tyjo, no tak jedu tam daleko, tak jo, jo. Snad aspoň nějaká schovývost kvůli tej dálce. Jasně, no. Já třeba nesnáším akce, když bych měl být objednaný někde ve svém rodném městě. To odmítám. Fakt, jo. Mm. To ani nejezdím. Kdybych měl být v Helensku někde, tak jako ze začátku jsem to, abych se naučil, ale teďka bych to nepřijmul. A je k tomu nějaký důvod? Jo. Myslím si, že ty lidi jsou takový nevděční. Jakože tím, že tě znají, jo? Jo. OK. Jo, že oni si řeknou, ty logo, teďka, a za tohle to si řekl peníze? A za tohle to si normálně říká peníze? Víš co, že jsou taky nevděční, nepřejícní a i kdybys tam prostě, já říkám, jsou akce, že i kdybych tam, já nevím, nechal levitovat všechny, co by tam přišli, tak kolikrát se jako těm lidem nezavděčíš. Mm-hmm. A to je Helensko. Snad někdo to nekoukáte, ale jako mám rád hlinečáky, ale nerad tam u vás kouzlem, veřejně, ale neveřejně tam pro vás zakouzlím. Neveřejně to je, že jdeš na nějakou party a tom kouzlem? Ne, já na party nechodím, ale jdu třeba na stadionu a teďka si tam připravuju kouzlo, že jo, a vím, že tam někdo přijde a že zrovna tomu dotyčnému člověku to kouzlo ukážu, ale pro něj to vypadá jako, že absolutně jsem to neměl připravený. Aha, a tam mrznu hodinu předem, užívám si to v kapse, aby jako to dopadlo dobře. A jak vnímáš kouzelníky takhle v Čechách, jestli vnímáš jako konkurenci nebo dobrý kámoši, co ti poradějí, tu komunitu, víš, jak vnímáš? Asi jako obojí. Jo? Nebo jako všechno dohromady. Určitě to vnímám jako konkurenci, protože jinak bys jako byl ztracený. No to jasný. Kdyby si řekl, že prostě nemáš konkurenci. No to je ono. Tak to bude, jako ne všechny beru jako konkurenci. Mm-hmm. Jo, nějaký jako beru konkurenci. Některý beru jako kamarády, některý jako kolegy a některý jako lidi, který mě přímo poradí. A vážím si toho. Mm-hmm. Koho máš třeba, jako kdo je teda tvůj mentor? Jako, jestli to není tajný? Nechci říkat asi, kdo je můj mentor. Okay. Ale můžu říct, kteří kouzelníci jako mě udrželi při životě. No, půjde. Jako při životě, tak já bych nebyl jak psychiatrist. jakože víte, jak to myslím. Že mě dodávali víru. No, jasně. Kuba Osáhlo mě dodával víru. To věřím, no. Děkuju. A já jsem byl i v tom jeho osobnostním rozvoji zapsaný. Aha. Pak jsem byl i u něj doma. To byla sranda. To je vždycky jeden den, já jsem vyhrál jeho soutěž a on vyhlašoval soutěž o nějaký video, kdo natočí video a který se mu bude líbit nejvíc, tak dostane nějakou cenu. A první cena byla to, že se pojede k němu domů na jeden den. Jo, to si pamatuju, že něco takového bylo. No. Já jsem se do toho nezařazoval, ale vím, že něco takového existovalo. Tak to jsem rád, že jsi nezařazoval, že jsem tam byl já. Možná to byl jedinej, nebo ne? No, to jsme taky říkat nemuseli. Ne, jedinej jsem teda rozhodně nebyl. Byli jsme tam celý dva a ten jeden neposlal video, což bylo v podmínkách. Tak jsem vyhrál já. Ne, dva jsme nebyli. Já nevím, kolik tam. 18 tam mohli. Já nevím, fakt nevím. Myslím si, že 18 tam bylo. No, Kuba Osáhlo, to souhlasím, no. To je pro mě vždycky strašně motivační. Když tam za ním jedu, tak to je takový, jako, že to člověka nakopne, i když
tam jede, třeba jedou kluci, kteří jako nedělají kouzla, jsou tam kardisti, tak je to taky nakopne. Prostě. No když říkám, to je takový džusátor, který no. Ten mimo udělal obchodníka. Džusátor. No. A tak on je trošku jako obchodník, že? On je obchodník, hodně dobrý obchodník. No. No, prodává no. Sebe. No přesně, no. Ne, kouzla, prodává se. No a jaký to tam má? Já jsem tam ještě nebyl totiž. V tom jeho... Podkroví. Půdě, no. Hele, pěkný. Tam dobrá akustika, jsem jako pochválil. Jo? Tak to si z toho hnedka všimnul, že jo? Hmm. Ale řekl jsi, tady bychom mohli natáčet podcast. A Kuba, jo! A šli jste na to, 3 hodiny. Nějak ten podcast, ten nápad toho podcastu vznikal právě nějak v to období, no, protože jsem zjistil, že mi sem tam někde vypadne obraz a že je to strašně dlouhý, takže podcast dává smysl. Jako nebyl to úplně původní plán dělat podcasty, to až časem. Ale je to dobrý. A líbí se mně i ten nápad Sem kouzelník. No, to jsem taky vymýšlel na chodu. A jak jsi to vymyslel? Hele, tady to je inspirovaný YouTubem. To je vidět, že? A vlastně YouTube, že jo? Tak vlastně ty kouzelníky divný, tak prostě jako jsem kouzelník, přišel dobrý. Vlastně jako, nevím, no. Jo, takhle. Ale jsem kouzelník, no je to hodně dobrý. YouTube je taky, že jo, jako seš trubka, nebo já nevím, jak bys to přeložil. Já nevím, já přece nepřekládám. Tvoje kanalizace, nebo nevím, jak to přeložit na YouTube. Ale vy vidíte jenom tu přední stranu trička. Já jsem viděl i tu zadní. Přesně. No. A kvůli tomu bych si to tričko objednal, protože je to na super kouzelnický trik. Přesně. Akorát ty tričko už jsou vyprodané. Ale brzy budou v prodeji. To nevím, hele. Protože ten nápad okopíruju. Jo, to je pravda. Jak jsem říkal. A budou v prodeji na mojich stránkách. Stanislav Jilektička, CZ. Ano. Okay. Dobře, já si to pak objednám. Objednám. byla poptávka i na jsem kouzelnice, tak to možná udělej. A ještě jsem kouzelnice. To vlastně o mě taky nejde, jestli nejsem kouzelnice. Jo, takhle. A ještě jsem kouzelník byla. Jako... Jsem kouzelný? Kouzelník. A jaký jsi tam měl varianty? To byly tyhle, jak mě jmenuješ? Tyhle varianty. Kosem ne, kouzelnice? Ne, jenom tady to jedno. Ale lidi potom chtěli jsem kouzelnice a jsem kouzelník. A udělal jsi to pro ně? Ne. To je škoda. Kdybys to pro ně chtěl udělat, tak to prodáme. Ale možná někdy jednou, až to nebudou chtít. Víš co, že bys řekl, že to je jako exkluzivně zboží jenom pro vás. Nová šablona, takhle. Mm. A jedno tričko třeba za 900? No to ano, ale to nemyslím, že bych chtěl za 900. Já si myslím, že jo, kvůli tobě. Hele, co říkáš na prozrazování kouzel? Ty jo. To je převážná část mej show. Ty prozrazuješ kouzla? No jasně. Na show? Na Mikromagii, když mám, tak prozrazuju kouzlo. Jako, že se ti to nepovede? Nebo... Ne, prozrazuju schválně kouzlo. Jako Richard Nedvěd třeba? Ne. Naučím prostě kouzlo a... Pak to vygraduje tak, aby jako, jakože se to naučili, ale já ten efekt pak udělám jako ještě jakože jinak. Jasně, no. A oni si říkají, wow. Mm. Takže já jim to prvně ukážu, malý efekt, který jim prozradím, naučím jeho, nebo naučím, no všechny, prostě no, naučím ten efekt. Mm. A pak jim řeknu, ale abych jako se ještě trošičku předvedlo, tak vám to zkusím trošičku jako třeba vypilovat a udělám ještě z toho jako větší efekt a oni si pak říkají, tyjo, jak se to mohu udělat, no, když předtím tohle to jako... Hele, a to, takže jako nejseš nějaký jako odpůrce v těch, co prozrazujou na YouTube, jo? Jako takový Dave and Pat, jsem slyšel, že prozrazujou na YouTube. Já jsem slyšel taky, že něco dělají, no. A upřímně jsem se na to nikdy nepodíval, protože ne, že by mě to jako nezajímalo, ale... To jsou prostě věci, které podle mě nepoužiješ na show, kde ti platí. Mm, to máš pravdu. Že jo? Přesně tak. Takže, ale je to, na start je to ideálno. Což je škoda, že prostě není někdo, kdo by ti ukázal tu cestu, jak udělat všechno správně, abys byl prostě úspěšný kouzelník. Jasně, no. Ale jako ne úspěšný kouzelník, protože v dnešní době se živí kouzlením ten, kdo třeba není tak dobrý kouzelník. Jo, no, to je. Ale je dobrý obchodník, jo, když se umí prodat. No. A naopak. Hmm. To by jako člověk mohl taky jmenovat. A je to škoda. Protože podle mě by jako, je škoda, že nekouzí ten dobrý kouzelník. Protože pak ty lidi vidí špatný kouzelníky. Jasně, takže ty se živíš kouzlením proto, protože jsi naučil vlastně to obchodování z té práce. Ano. A teďkom vlastně to využíváš ve svůj prospěch v tomhle. Je to tak?
Ano, ale já jsem to měl jakoby takový, já jsem byl od malička. Já jsi jsem se prodával od malička. Jsi se prodával? Ano, no jsem takový prodejnej. Ne, jakože... Měl jsi taky ten krámek, ne? A prodával jsem šampóny, nebo... Myslím si, že jako prodám spoustu věcí. Mm-hmm. A abys prodal spoustu věcí, tak musíš prodávat sebe. Jasně, ok. Obchodník musíš být jako všude, že musíš být online, offline... Že ty vlastně musíš budovat i třeba i to pozadí, že jo, jasně, že si uděláš ty rolapy a takhle, že? Jo, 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 no. Takže na tom všem prostě makáš, nebo jenom kde se třeba učíš, to jako chodí na nějaký kurzy, nebo to už máš jako fakt... Jako teďka, co myslí, ten obchod? No celkově, no, jakože tady ten management toho. Ten management, tak já mám systém. Mm-hmm. A to je vždycky nejdůležitější, najít si svůj systém, který ti vyhovuje a podle toho jet. A hlavně se vždycky říká, že za každým úspěšným mužem stojí ještě úspěšnější žena. A kolikrát ta není vidět. Mm-hmm. A přesně tak to funguje u mě. Mm-hmm. Že mě hodně pomáhá moje Tereska. Mm-hmm. Tak to jsem ani teda nevěděl. Právě. Teďka, a teď to všichni budou vědět. A bude mít jako všichni chválit a psát jí. Ty jo, jak to ten Standa dělá. A Terču, nesmíš nic říct. Přísně máme podepsanou smlouvu. Ale my třeba každý měsíc máme board spolu, my dva, že... vysvětlím to. No. My si každý měsíc sedneme, dáme si zpětnou vazbu na ten uplynulý měsíc, ona mi řekne prostě, co vidí špatně v tom, co dělám. Mm-hmm. Já jí řeknu, co vidím špatně v tom, co dělá, v tom jakoby našem biznesu společným. Mm-hmm. A naplánujeme si, co změnit na ten příští měsíc. Mm-hmm. A zase to zkoumáme ten další měsíc. Jo, když ona mě řekne, že jsem třeba něco udělal špatně s nějakým klientem, tak já si to zapíšu a každý týden se na to třeba koukám, abych na tom prostě pracoval a zlepšil to. A ona mi pak na konci měsíce nebo začátkem toho dalšího si sedneme a vyhodnotíme to. A ona zpětnou vás bojí, ona mě. Hmm. To je dobrý. To je taková rodinná firma. Ale nikdo to nevidí. Všichni vidí jakoby jenom, tak ono, že jo, to, že máš vystoupení, tak to je už jako ta třešnička. To no jasně, jako všechno. No jasně. Tak jo, to s tím znamená se mnou. To jsem si všiml, že ty jsi teda asi nikdy i využil jako na nějaký malování na obličej, je to tak? Nebo jo, já jsem ji donutil. Udělat si certifikát na malování na obličej. Aha. Aby to nebylo jenom takový, jakože spousta kouzelníků to dělá. Že vezme svoji přítelkyni, řekne, budou z toho peníze, mm-hmm. vezmeš si prostě štětec a barvy, je to jednoduchý a budeš malovat děti. Mm-hmm. Ale ten výsledek pak jako vypadá tak, jak vypadá a já jako kouzelník bych se i za něj styděl. Aha. Takže jsem Terču donutil, aby si udělal certifikát, normálně se to zaplatilo, ten certifikát. Mm-hmm. A myslím, že to působí i jako na lidi líp, když řekneš, že máš certifikovaného člověka, který to dělá. Mm-hmm. To je zajímavý. A ona se to naučila teda kde? Teď, když se vrátím k tomu, jako manažovat tebe teda? No, takhle, ona mě nemanažuje, nebo jak se to říká, jasně, no. Nemanagementuje. Ten celý management dělám já, aha. ale já jí říkám, jak je potřeba to dělat. Ona mě dělá účetní a je takový nestranný člověk, který vidí jako... Ty třeba si myslíš, že všechno děláš dobře, ale není to tak, že jo. A ona je ten nadhled a řekne, ty jo, tohle třeba uděláš špatně. Jo, jo, jo. A to je důležitý. No to je jasný. Když by ti jako, protože já když jsem začínal s kouzly, tak jsem měl, že jo, mamku, tačku a mamka ta byla taková ta, která mě chválila za všechno. I co se nepovedlo. Což je správně i špatně, no. Což je správně i špatně, to mě dodávalo jako tu pozitivní energii. Ale taťka byl ten, který mě říkal ty negativa, on nejezdil na mý vystoupení, nechtěl ode mě vidět kouzla, strašně málo kdy, jako když jsem za ním přišel, teď chceš vidět kouzla, tak mě řekl, že jako, no tak mě nějaký ukáž. Ale vždycky, když jsem mu ukázal, tak mě zkritizoval. A když jsem ho poprosil, jestli by se mnou jel se podívat na vystoupení, tak mě řekl, že nepojede. A to právě bylo, to bylo to ono, že to bylo vyrovnaný. Pak jsem šel za mamkou, která se mnou jela dřív skoro na každý vystoupení. A to bylo dobrý, no. Tak to je dobrý, no, že to měl aspoň, že jsem, nebyla aspoň jedna strana, nebo ta druhá. No. Já jsem tomu taťka jako to vyčítal, on říkal, ty vogo, ani můj vlastně taťka nepojede na mý vystoupení. A teď jsem mu za to vděčnej. No jasně, no, to s tím souhlasím. Ty jsi měl nějaký svoje kouzlo, nějaký slovník. To tak. Mě, jako já jsem to nikdy neviděl, já jsem to viděl na videu,
Pak říkal i Siatris, že to nějak od tebe dostal, nebo co. Aha. Takže ty vybejšlíš vlastní kouzla takhle? To bylo jediný kouzlo, který jsem myslel. Jo. Jakože gimmick. No jasně. Jinak já jsem takový příběhový člověk, takže si vymýšlím příběhy. Mm. A to bylo jediný kouzlo, který jsem myslel jako s gimmickem. Mm. Ale nebylo jako, teď, když se na to podíváš zpětně, tak bych to udělal líp. Já se přiznám, že jsem to nikdy neměl v ruce, takže... No tak jako já, když se na to podívám zpětně, tak bych to udělal líp. Okay, no tak to ono všechno, že jo? Ono i jako každý video, který jsem kdy udělal, tak by se dalo udělat líp a každý rozhovor by se dalo udělat líp. No i tady, já bych třeba doporučoval natáčet podcasty, jakože ne, že se řekne, jdem natáčet, jsem kouzelník, ale prostě, aby to bylo, aby se natáčelo třeba 15 minut a pak se do toho nějak... pozvolna přešlo, vítejte u podcastu, jako jsem kouzelník, protože ze začátku to muselo být ode mě strašně nepřirozený. Teďka se cítím jako víc v pohodě. Jasně, no. Jako já jsem, já to tak i dělám, že já mám třeba připravené otázky a já pak začnu přeskakovat, protože jako musíš fakt se s tím člověkem jako sladit, což už teďkon jsme. Teďka jo, teďka. Ale jasně, ono vždycky začátku to prostě hnedka není, no. Ale máš pravdu, no. A já zase se bavím, jenom takhle, mě vždycky jakoby vadí se s tím člověkem bavit před tím, protože já se ho nechci na něco zeptat, na co by se potom ptal. Mm. Takže to je takový divný, že já vlastně nevím, o čem se s tím člověkem mám před tím bavit, protože to nechci. Já vím, pokazit, no, ne? Já jsem to měl ze začátku úplně stejně, jsem si říkal, ty vogo, teďka mám třeba pro ně něco připraveného, tyjo. To nemůžu naznačit nebo říct. Ty jsi říkal, že sleduješ nějaký jako... český i zahraniční kouzelníky, jako třeba, co znáš, neznáš. Máš teda nějakou jako inspiraci, nebo já jsem neuvěřitelný kopírátor. Fakt, jo? Takhle to veřejně přiznáš, prostě, jak jsi kopírák. Jsem kopírák a kopíruju všechno, co mně přijde dobrý. Ale pak si to upravíš, předpokládám? Ne. Já, jo, tak jako... Aspoň na svou povahu, ne? Jo, upravím si, já si upravím všechno, ale mě jako nedělá problém se zeptat toho člověka, když vidím, že to je dobrý, než abych jako hledal jinde, jak toho docílit, tak prostě se skontaktovat přímo s tím člověkem a zeptat se ho upřímně. Jasně, no. Na to, jestli mě to řekne a pomůžeme s tím, anebo ne, a musím hledat někde jinde. A většinou ti teda pomůžou, je to tak asi? Ano. Jo? Jak jako většinou já, teďka už to tolik nedělám, ale jak říkám, mám jednoho takového guru, který mě vždycky řekne, že tohle je dobrý nebo špatný, já mu pošlu třeba video z vystoupení, on mi dá na to zpětnou vazbu, vždycky negativní. Tak je stando tak, ty vogo. Okamžitě chceš přestat kouzlit? Okamžitě, tohle to nedělej prostě, to je chyba. Ne, ale prostě pomáhá mi, že jo. No. Ale jakoby, že bys měl nějakou inspiraci, dejme tomu toho Chrisa Angela, že bys si řekl, že jsi být jako on, to nemáš jako úplně. Ne, to ne. Není to tak, že bych měl třeba oblíbeného kouzelníka Chrisa Angela, stylizoval se do něj. Jakože oblíkáním. A to je pravda, že máš tak jako svůj styl? Jo, snažím se, no, abych byl poznatelný. Jako... Polo clown trošku, jak taky křiklavý barvy, ale vlastně jsi pořád jako slušnej, jakože. Nebo jak bys to definoval? No, ne, asi bych to nedefinoval jako polo clown. Ne, to jsem přehnal, jako. Jo. Ale ne, je to takový ten... Ale... Nevím, jak to, no, jak to popsat, no. Jak to popsat? Ono to má nějaký přímo název, ne? Já si taky myslím, že to má nějaký název. Nějaký ale, smart casual. Ano. Dobře. No a počkej, ale tak směřuješ někam? Máš nějakou vizi, kde se vidí za 5 let třeba? No, jasně. Tak to má každý, nebo asi každý nemá nějakou vizi, to by zase asi jako kecal. Ale mám vizi. A je veřejná, že bys tam to řekl? Veřejná vize je zabezpečit svoji rodinu. Okay. Ve všem. Jakože finančně, ale klec. Já jsem měl vždycky vizi, že až budu mít třeba syna a přijde za mnou, že chce dělat třeba nějaký sport, tak abych mu neřekl, hele, sorry staníku, ale na to nemám. To bude ten, co mám dělat taníka. Doufám, jestli to bude kluk. Jo, takže takhle. Jasně, no. Abych se měl prostě dobře. Žil jsem v paneláku celý život, v králikárně, a tak bych chtěl barák, že jo? Mm-hmm. Tak makám na tom, abych měl barák a jsou ty vize do budoucna prostě. Jasně.
No, tak snad si nevybere nějaký úplně ultra drahý sport, nějaký prostě třeba lítání, třeba letadlem, jak pro Red Bull. Tak no, vlastně. Tak to doufám, že ne, no. To asi bude docela nákladný, že? Já doufám, že si vybere něco jako lepšího. Šachy třeba. Ne, tak to ne, to hrál mi brácha šachy. Ale nikdy jsme v tom nesportovali spolu. Ne. Jsem si s ním nikdy nezahrál šachy a on chodil do šachového kroužku. To sám teďka nechápu. A tak třeba a to bylo jasný, že tě porazí, že jo? No jemu. No, ne, já jsem věděl jeho tahy dopředu. Fakt? No, jsem kouzelník. Jsem kouzelník. Ty mi to čteš? Ty bys to taky věděl, že jo? No, tak to mám jako nápovědu. Jo, takhle. Hele, a to, takže ty, když se učíš teď nový kouzla, tak se učíš normálně jenom od těch mentorů, nebo? Ale ne, to ne, to já, ne. Jako se, mě mentoři neučí kouzla. Nebo jo, oni učí jenom, jasně postupovat, jakoby. Ani postupovat, mě spíš řeknou, co tady v České republice není, co se tady nedělá jako kouzelníci, protože mají třeba větší rozhled, okay, než mám já, a takhle, já nemám těch mentorů jako 30, já mám jednoho. Jedno, který jasně, je fakt jako, že jsem za něj rád a vždycky, když na něj vzpomenu, tak mu musím poděkovat, jestli se na to dívá. A on ví, kdo to je. On ví, jasně. A no, ten mi řekne, jestli jako se to tady dělá, jestli se to tady nedělá, jestli to dobrý. Má s tím třeba nějakou zkušenost, víš? A vážím si toho. Hele, co kardistry? Ty jo, kardistry. To mě zajímá, co ty na to... Fíha. Cardistry. To je téma samo o sobě. To je téma samo o sobě, no. Asi to není věc, kterou by se dokázal uživit. Hele, zatím ne, ale jsou takový lidi, kteří se tím jako živí, že už. Který? Jako a... ty, kteří třeba jedou na ty soutěže a zaplatí si, aby tam něco dělali? No, tak oni už... To bylo takhle starý, že jo, ne? Si myslím. Když jsem zval ty hosty, které byla ta soutěž v Cardistry. Znamená, tady ty týpci se tím jako neživí. To spíš ty, který dělají jakoby svoje balíčky karet a takhle. Ty Hugo, teďka budu dělat kardistry na tom, jo? Na video ukáž, tak ty neznám ještě. S kydrou. Hezky voní. Jsem měl ruce, víš. Jo. No ta první věc, tohleta, co jsem se naučil. Tohleto bylo, co jsem se naučil. A pak jsem se naučil... Jasně, ber. Byla sranda, kdyby se mě to povedlo na poprvý, viď? Ani by mě to spadlo. Ty hustě. Ty krásu, dost dobrý. A to je voda nádejva? Ten... Ne. Ne? To je od Standy Jilka. Aha. No, takže tak... To je nějaký tvůj, jakoby, který jsi úplně... No, jako upgrade, no. Jasně. Na fotku, ale to je jakoby dělaný jenom na fotku, no. Ty, ale dal jsi to fakt na poprvý. Na trénovat. Asi jsi fakt dobrý. O, bych neřekl, ale to je jediný, co mám. Ale dobrý. Děkuju. Ale počkej, my jsme se tady bavili ještě o tom, jestli se tím dá živit. A já jsem právě říkal, že jsou právě kouzelníci, kardisti, kteří dělají jenom kardistry a mají ještě svoji značku karet a tím se vlastně... Jo, ty myslíš živit se kardistry? No, tak to nevím, že se dá živit kardistry. No jako není těch lidí moc, ale ty, co se tím živí, tak mají prostě svůj edici karet a to prodává. Rozumím, ale vím, že teďka třeba, když jsem měl v klubu kouzel seminář na karty, tak vždycky kluci jako tam měli ty kardistry a mě úplně překvapilo a líbí se mi to, jak ta doba jde, jakože ty staří kouzelníci znají to svoje, my známe to svoje a ty mladí zase znají to svoje. A mě když třeba někdo řekne, že ty karty mají nějaký, já nevím, jak tomu říkat, většinou to znají ty kardistři, jo? Že mají nějaký, já nevím, povrch speciální, teďka já vůbec nevím, jak se to jmenuje. Finish. Třeba finish, jo. Oni řeknou, mají speciální finish, jo. A teďka já si říkám, co je finish, jo. Ale jako... Jo, je to tak, máš pravdu, mají speciální, jo, jasně. Ale nevím to, ale líbí se mě to. A je to, myslím, že takhle co je všem, že dřív kluci hráli třeba venku fotbal. A teďka co vidíš dělat? Hrajou ho na PlayStationu? No, co myslím? Já si myslím, že teďka hodně skáčou, takový ten parkour. Parkour, no jasně, no. Jo, jo, že to je úplně něco jiného. Jo. Já jsem třeba sbíral hokejové kartičky. Ty, ale k tomu se někdo dostal, no. No, ale to je s těma kouzlama. A sbíráš je do teď, kartičky? Hokejový? No. Mám je, ale nezbírám je, protože už je tak často nevyrábí a není moc lidí, kteří by to s tebou vyměňovali. Aha. A tak třeba máš doma nějakou sadu, která je drahá, nevíš? Potom... Jo, mám. Máš jo, že třeba i víš, že má velkou cenu. Vím, že to má dobrou cenu. Jo? Jo. Tak super.
kartička s kouskem drezu třeba, nebo s kouskem betonu. Hokejovýho, jako brankářského. Počkej, je tam je vystřížené, no co? No, ona to je jakoby dvojí kartička, je to na sobě jakoby nalepený tím strojem a teďka oni vzali ten dres, s kterým chytal třeba ten golman, ten nastříhali a vložili ho třeba jenom do 10 kartiček, jako malinkatej kousíček, jo? Takže tam máš kartičku s kouskem drezu. A ono, když tu kartičku právě, a to je ono, když ji najdeš v balíčku, který si koupíš, tak to je super. To je úplně něco jiného, než když na internet a tam si ji za 2000 objednáš. To je jasný, jo. A takhle funguje podobně, jak si znáš tu hru Magic the Gathering. Ne, neznáš. To neznám. To je taky podobný, že si koupíš jakoby bytýček, že jo, s těma kartičkama a někdy tam můžeš najít nějakou, která je prostě úplně... No teďka nejmenovaný český e-shop něco podobného dělal, ne? Že na svých stránkách dal, že si koupíš, že nevíš, co si koupíš za balíček a přijde ti něco. Jo, ale no jasně, tady to Magic the Gathering, to je stolní hra, kde hraješ s kartama, takhle. Ale tady to, co vykon říkáš, to, co dělal dokonalý trik, tak... Ale nevím, jestli se může jmenovat. Jo, jsme jmenovali takových lidí a já jsem nevěděl, že Magic the Gathering je nějaká hra, já jsem, jak slyším Magic? No, je to strašně matoucí, no, protože ona ta hra se jmenuje jako Magic, že hraješ Magicky, ale vlastně jo. Tam nekouzlíš. Oni, ale jakoby házíš na sebe zaklínadla prostě, jakoby v těch hrách. A tak to je kouzlení. A hraješ tu hru? Ne. Ne, jako ne. Jednou jsem, já jsem to hrál jenom jednou na zkoušku. A neumím to. A to jako po někom házíš takhle kouzlo. Kouzlo na tebe! Hele, to jenom vykládáš karty, každý má jako svůj balíček a ty třeba vyložíš nějaký kouzlo. Nebo nějaký, a buď to máš nějaký... větší kouzlo nebo ne? No, jsou různě jako hrdinové, někdo lítá, někdo chodí po zemi. Tak to mně přijde jako přebíjená v kartách. Je to tomu dost podobný, no. Jo. Ale je to víc taky komplexní, že no, musíš jako sbírat nějakou manu, životy, si odečí to taky blbou. Hele, a... si, co to vymýšlej. No, já to úplně nechápu. Já jako, taky ne. Jak to tady ty věci vymýšlí, no. Se někoho, kdo vymýšlí kouzla, jsou taky borce. Jako. To jsou taky, že jo? Ty jsou šílený borce. Ty vogo, a když jde nějakou věc, která fakt funguje třeba jen na čudlík. Teď nechápu úplně, co myslíš? Tak já nevím, jak kouzlíš, nebo pro koho kouzlíš, ale já mám nějaký rekvizit, který funguje jenom tak, že zmáčkneš prostě čudlík. A nemusíš nic dělat. Jasně, už vím, co myslíš. Asi jako... Myslím si, že vím, co myslíš. No, jako těch rekvizit, který jako zmáčkneš čudlík, je spousta. I nějaký gimmicky karetní jsou, že fungují jako jenom... Jako, že prostě fungují automaticky. Jo. A nemusí být zručný. Proto si myslím, že třeba by mohl kouzit úplně každý, kdo by se... Jako mohl, no. Že jo. Jako lidi vždycky říkají, to člověk musí být strašně šikovný. Jo. To je to tradiční. A ty? A já úplně takhle tam udělám nějaký to karetní motopad. Je to tak, no. Teďka jsem to zrovna dělal. Jsem tam dělal ten... Flourish nebo Cardistry, jak to. A říkali mě to musíte šikovný na prsty, tyjo, s váma bych nehrál, protože každý řekl mi, že by se mu nehrál karty. Veď. Že jo, já to nechápu. To je klasika. Proč? A přitom já v životě s nikým karty ani nehraju. Jako, hraju, ale podvádím při nich. Ne, nepodvádím. Nikdy by, já bych nepodváděl. Ne. Ale nechal jsem se jednou tak ojebat. Jo. A ještě na základ, a to jsem ještě nekouzlil, ale tak blbě. Jsem z toho ještě teďka naštvaný. Fakt, prohrál asi 12 korun. Ty krása. No jsme hráli o koruny, že jo? 12 korun to bylo jako, bylo no to, all in. No to ano, to byl poker, jo? Jo. To jsme vždycky o přestávce šli, do zadní lavice, tam jsme si jako hráli poker, že jo? Po koruně jsme sázeli. No a zazvonilo, že jo? A měli jsme tam jakoby rozehranou partii, jenom já a jeden kluk, že jsme byli už v ostatní vypadli, neměli peníze. A šli karty k němu, že jo? A on si to tam v hodině našmelil, aby jako mě tam dal pokrál z kvéček. Sám sobě si našmelil pokrál z S, asi si myslím. A že jo, jak já přihazoval, vůbec mě to nebylo divný, že hnedka první hru tam takhle jako to a ošmenil mě, no. A možná další důvod, proč jsem začal kouzlit. Si říkal, ho vojebu jednou. A povedlo se ti to? Ne. Jako jo, asi jsem nějaký kouzel ukazoval, ale... Nikdy z těch 12 korun už neviděl. Ne, nikdy. Nikdy. A to? Čteš knížky, ať už kouzelnický nebo normální? Kouzelnický knížky nečtu, protože většinou jsou v angličtině. A já anglicky neumím. Nebo umím, ale ne tak, abych si přečet knížku. A knížky obecně čtu
Jakože jedné jsem kouzelnický, ale čtu. Zrovna jsem si včera koupil, ne, předvečerem jednu a včera druhou. Mm-hmm. A co tě baví za téma? Management. Mm-hmm. A takovýhle. Což taky sebevzdělávání. Jo. Mm-hmm. Jak to prostě dělat, aby to mělo efekt. Jasně. A to, co kouzelnický filmy? Díváš se? Jo, dívám se, když jsou. A, ale teďka jsem viděl a líbilo se mě to Mr. Iluze. A to byl seriál. Ale... Počkej, to je to Deception? Jo, myslím si, že jo. Mr. Iluze. Ten desetidílný. No, já jsem ještě neviděl všechny díly. Tyjo, parání. A je to pecka. Je to pecka. Jsem viděl asi první tři a je to hustý. No. Je to fakt super, no. A mrzí mě, že to jako skončilo tak blbě, nebo jako ono to skončilo dobře. Přesně jsem to věděl, jak to skončí, ale já jako bych na to navázal asi další 10 sérií, to je fakt dobrý. Ale oni měli být další seriál, já vím, ale nejsou. Ale nejsou, no. Asi prostě to kouzelníci nesledujou a všichni to stahujou a nevyplatí se jim to dělat. No. Já to stahuju třeba. Já taky, no. Tak kde bys to chtěl tady sledovat nějaké? Ale jako už bych na to i do kina. Kdyby byl každý díl v kině, tak bych na něj asi šel. Ale ty jo, možná já i taky, ale jako nerad chodím do kina. No tak vy ho tady ani nemáte, ne? Tak já jsem každý den v Praze, že jo? Jo, takhle. To je, no, Podfukáři. Podfukáři. Jednička nebo dvojka? To se ptáš vždycky, že jo? Jednička to nebo se tam vždycky mě zajímá, jako všeobecný názor. Trojka, protože se na ní těším. Ona bude trojka? Tak určitě bude trojka, no, když byly první populární. Ale já si myslím, že jako jednička bude nejlepší, když bude trojka. Jo? Myslím si. Já si myslím, že ne. Že trojka to rozsekne. Já si myslím, že trojka to rozsekne. Že rozsekne tu pointu. Ok. Hele, co věštkyně nebo média? Tady ty postavy, co mi to říká. Věštkyně nebo média? No, třeba Jolanda, ale takovýhle. Moje teta je věštkyně. Fakt? Jo. A co jí na to říkáš? A já jí na to neříkám nic. Takhle, můžeš si myslet, co chceš, jo? Ale jako nemusíš vždycky všechno říkat. No jasně, no jasně. A, takže neříká mi na to nic, ale ona je až taková, jakože doufám teda, že se na to teď nekoukáš. Ale až pochále. S prominutím. Že prostě mně to přijde jako... Nevěřím tomu, absolutně jako kouzelník tomu nevěřím. A podle mě to dělá jenom člověk, který umí mluvit. Hmm. A v momentě, kdy umíš mluvit, tak jako uděláš všechno. Když víš, že třeba má tam karty a ty jako kouzelník, že bys byl dobrý věštec nebo médium, bys si tam někde sejmul, kde potřebuješ, a řekl bys jí, tyjo, vás čeká smrt. No na Facebooku bys si přečet, že prostě před rokem prodělal infarkt, protože v dnešní době všechno každý mu říká. Hmm. Takže tomu nevěřím. A moje mamka tam jezdí za takovýma vědmama a takhle a nechává si to od nich věštit. A když se náhodou něco stane, co jako oni jako trošičku jakoby do toho píchli, tak řekne, víš to? Má přirozenou moc. Prostě. Jedem tam. Znova. 800. Mínus. Odvez mě tam. Jsi 800. Já nevím. Já jako jednou jsem s mamkou byl a teďka ta ženská měla před sebou papír, tušku a furt kresla nějaký kolečka. A že já jsem si říkal, tyjo, ty musí upadnout ruka. Měl nějaký ten. A mamka, furt se mamka na něco ptala, ona kresila, podle toho, jak kresila, tak to tam prostě asi viděla. Aha. Nevěřím. Ty tomu věříš? Ne, právě že taky ne, jo, ale vždycky mě zajímá jako názor kouzelníku, který je většinou stejný, až ten na Siatrisa, který měl tak trošku odlišný názor. Siatris hlavně to, on to dělá, takže nemůže jít proti sobě. On pak věští, víš, těm lidem. On věští, Siatris? Já nevím, jestli věští, ale třeba jim věští. Ne, on spíš jako, že něco řekl, že existuje nějaká jako síla, ale jako, že nemluvil úplně jako o věštích, ale že někdo má třeba tu schopnost, říkal. Jako, že, a myslíš, že má někdo schopnost? Když jsi kouzelník a víš, jak to všechno funguje? Ne. Hej. To si taky myslím, no. To je blbost prostě, nechápu to. Ještě někdo řekne, že telekinéze, vej. Hmm. Tak já jsem byl třeba teďka na akci a tam mi říkali, obecně mám rád ty akce, kdy ti řeknou, a umíte tohle, protože my jsme to viděli u jiného kouzelníka, ukažte nám to. To mám rád. Jo, to je hrozný, no. Teďka oni, no my jsme viděli jednoho kouzelníka a ten ohýbal vidličku. A teďka oni ti to popisujou, ještě tak jako, že si říkáš, ty vogody, ti byste jako úplně asi mimo.
jak by on vám dá vedličku do ruky a že se vám sama v ní vohne, to jako... A takhle ti to popisujou, my jsme ji sami drželi v ruce a teďka se na ní takhle koukáme a ona se ojíbala. No, to je hustý, jak ta paměť se dá, že jo, vládnout, jo, že prostě oni si mají úplně jinak to zapamatovat, no. To je pecka, úplně právě, jako, no. S ní dá pracovat. A co jim na to máš říct? No, já si nemůžeš jim říct, jak se to dělá, že jo. No to ne, no, kromě, když to děláš u dalšího stolu. Jasně, no. Hm. Jo. A teďka to třeba předvedeš úplně stejně, jako to dělá ten člověk a oni řekl, no, ne, ne, my jsme jim měli taky celou dobu takhle v ruce. On se na ní vůbec nedíval, ani nešel, on byl dál. Takhle se to pohybalo. No, no, no. Jo. Tak, hele, tak když ta posloucháš ty podcasty, tak asi budeš na tuhle otázku připravený. Jakou nadpřirozenou schopnost bys jsi vybral? Jakýhokoliv hrdiny, nebo... Ani tam svoje hrdina, prostě nějakou nadpřirozenou schopnost. Nadpřirozenou schopnost. A jak bys ji využil ještě? Jak bych... Nejsi na to, připravený? Nejsem na to připravený, ty jo. Ty, já jsem myslel, že teda budeš připravený. Ne, nejsem. Tak já jsem řekl, že poslouchám ty podcasty, ne, že je doposlouchám. Aha, to je vždycky na konci. Ne, to byla strana samozřejmě, ty jo, nadpřirozená schopnost. Víš co, vybereš si lítání a pak jenom jako, aby jsi zaletěl na nákup. Přesně. Musíš, no, si jako... vybrat něco jako fakt smysluplnýho. Přesně. Co si vybral třeba pan Babka? Pan Babka si vybral uzdravování. Uzdravování si vybral, tak to bych si zrovna já nevybral. Protože si myslím, že to patří prostě k životu. Smrt a klad. Bych nevybral. Seatrace? Ty jo, to si nepamatuju, to už je daleko. A co bys si vybral ty? Ty, taková záludná otázka na mě. Já nevím, byl jsem ani připravený? Nebyl. Ale nevím, jestli, jako, když bych to měl takhle pásmu hluboku, tak jsem vždycky líbal neviditelnost. Jako nevím, jak bych to využil, ale neviditelnost a teleportování, to mě vždycky úplně fascinuje. Neviditelnost a kvůli čemu, jak bys to využíval, tu neviditelnost? Ale jako spíš, jak ta neviditelnost, tak to teleportování mě vždycky se mi líbilo, jak vykrádají ty banky a takové. Teď jsem chtěl říct, že tohle jsou vlastnosti na OJEB. No, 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 přesně. Že jo, ale to, tak jako, ale to v dnešní době jako moderních technologií dokážeš. Jako to už je těžko, no, by třeba slušel kamery, že jo. No, právě ta neviditelnost, já mám třeba odposlouchávání, to je jaká neviditelnost. Jo, to je dobrý odposlouchávání. A jde to třeba, kdo má jablíčko, tak to jde zařídit. Hmm. Takže vlastně už máš ty nadpřirozené schopnosti. Tak no, z těch moderních technologií jako je máš, no, podle mě. A já nevím, aby si asi žádnou jako nadpřirozenou schopnost nevybral, když si třeba jako já teďka řekneš nějakého hrdinu, tak já si představím Supermana, že jo? Představím si, co má za schopnosti a jako lítat bych asi nechtěl. No jaký ne, no. Ale v té zimě. Právě, teďka vidím mlhu, to bych nechtěl. Laserový oči bych, nebo negativ ve očích bych asi taky mít nechtěl, to bys viděl, co bys nepotřeboval. Jo, bejt rychlej, to asi taky jako bych nechtěl. Nevím, vůbec nevím. Co bych si vybral. Takže nic nevybíráš. Asi si nic nevybíráš. Jsi spokojený smrtelník. Jo, jo, jo. Okay. Jako já se o sobě myslím, že nejsem jako smrtelník. No, jak seš, to je možná moje nadpřirozená schopnost. Ale čekaj, jak doseš? Ne, já jsem si dlouho myslel, že neumřu. Jako nějak odmala jsi to myslel, jo? No, jo, jo. A jak jsi k tomu přišel? Já nevím, já jsem jednou viděl ve filmu, jak někdo umřel u babičky. A jak jsem ležel v posteli a brečel jsem, že nechci umřít. Jsi v 6 letech. Brečí posteli. Já nechci umřít. Jo, tak to, nevím, co bych se o to vymyslel. Jo, teďka přišla babička, a proč brečíš? Já nechci umřít. No. Takže, a tak se babička mě říká, neboj, neumřeš. A ty. A věříš tomu doteď teda? Jo. Co řekla babička, tak zatím byla pravda. Takže babi jako... Babička je věštkyně a ještě... Ne, babičce je skoro 90, to je prababička, a tak no. Jako si myslím, že ona taky asi neumře. Jo. Tak to je dobrý. Jestli to je dědičný, tak to pravdě. Doufám. A jestli umře, tak doufám, že to není dědičný. To je dobrý. Hele, tady na konci jsem si připravil něco nového. To už je konec? Já už jako nemám další otázky. No, já vím, no. To rychle uteklo normálně. Ale uteklo to, no. Máš tohle tričko na každém podcastu? Ne, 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 jen když... Jenom výjimečně. Při výjimečných situacích. Ne, při výjimečných lidech. Při výjimečných lidech, ano. U některých jakoby, kouzelníků jsem jim dával nějaké jako, slova, ať mi na to nějakým způsobem reagují. Teď to mám udělané tak, že mám... Na to jsem byl připravený. Na to jako, nemůžu být připravený, protože jsem to změnil. Sakra! Protože už vím, že ty lidi to znají, takže jsem si vymyslel něco novýho. Dám ti vždycky nabídku dvou věcí a ty si musíš těch dvou vybrat. Jasně, jednu. A můžeš to i nějak jako okomentovat, třeba proč jsi to vybral, nebo to prostě jenom suše říct. Takže karty nebo všeobecná magie?
A v té všeobecní magii nejsou karty, jo? To je zrovna záludná otázka. To máš tak rád karty? Jako, to není jako, že máme moc rád, tak je to jediná věc, kterou jako ne vždycky nosím při sobě, ale prostě jsem s ní od malička a myslím si, že když by mě sebrali karty, tak je to pro mě jako velký trápení, takže řeknu karty. Ok, protože s kartama je protože chápu. Si myslím, že s kartama bych se uživil. Mhm. A co, když to takhle kombinuješ třeba karty a mentalismus? Mentalismus nedělám. Neděláš? Protože na to nemám dispozice. A zajímá tě to třeba? Jako? Zajímá mě to hodně, dřív mě to i hodně zajímalo, teďka už tolik ne, ale podívám se, já se vždycky podívám, jestli jako já jsem schopný to dělat. Mm-hmm. A už jako podle vizáže asi vidíte, že nejsem mentalista. Jasně, jako, no. Jo, víš co. Jako mentalista... Měla si, jak jim to přijde. Ano, s věkem, ale nemůže prostě mladý kluk dělat mentalistu. To je možná někde učili a to je jedna jako ze zpětných vazeb, z kterých jsem si něco vzal. Jo, Vláďa Babka může dělat mentalistu, nebo Kroulík, ale ten na to má, ten dělá jenom to prostě, vidíš to nevím, že to je mentalista. No jasně. No. Ale já když dělám klauna, moderátora takhle, tak to a mentalista ještě. Jo? No to je ono. To by bylo, to by si možná řekl, že jsem tak mentál. Jež mentalista. Ten mentalista, on se nemůže usmívat. On se nemůže smát, no. Jo, a já jsem třeba veselý typ. Já se taky musím smát. Já se musím smát, a když se nesměju někomu, tak sobě. Takže přesně, no. Já bych nedokázal jako asi myslet na jedno číslo. No jasně. Jo, a teďka celou dobu takhle kamenou tvář. A třeba to přijde, no, někdy. Tak určitě jsem ten vývoj jako je nějaký. Přestaneš se smát a... No. Přestanou tě lidi jako, přestanou se tobě smát. Začnou tě brát vážně, protože na to máš už roky. Ne, jo. Hele, 10 malých efektů nebo jeden silný efekt? Jeden silný efekt. Jeden silný efekt. To je důležitý. Tak tady jsme, to už možná znám odpověď dopředu. Máte tady vážná magie anebo sranda? Sranda. Vždycky ne, sranda. Vážná magie. Stíle. Místo nestih. Ne, ale ne. Takhle. Já kouzlím tak, že kouzlím jako na... Je tam sranda, je tam hodně srandy. Já to neberu jako kouzelník, že jsem, ale spíš takový bavič pomocí kouzel. Mm-hmm. A já jsem typ kouzelníka, který využívá hodně takových citových věcí u těch kouzel, aby ty lidi chytnou za srdíčko. Proto mám i ty příběhy, že se vždycky snažím... Okay. Jako tím příběhem se jich nějak dotknout, aby třeba ukápla slza. Mm-hmm. Protože rozesmát někoho v dnešní době umíš jako, to jde. No, ale někoho jako, že třeba rozbrečet, to je těžší a líbí se mně to víc. Takže tak jako rozplakáváš publikum? Snažím se o to. Mm-hmm. Nebo snažím, nebo ne, to bych asi řekl špatně, ale mám tam kouzlo, kouzla, které jsou jako vtipný, kouzla, které jsou jako že wow, a kouzla, které jako by je měly rozplakat. Zajímavý. Ale není to tak, že jako je to celou dobu doják. Od začátku do konce. Jasně. Ale iluze a mikro. Mikro. A co jako odměna je, jestli je lepší smích nebo peníze? To je těžký. A asi by každý řekl, kdo by tady byl, že smích. Taky si myslím, že... Ale jako, já řeknu peníze. Ale přesně, jakože ty peníze, když už je to živí, tak to dává samozřejmě. To není všechno. Jenom, že mě to živí, ale prostě ono se třeba řekne, že za peníze se, nebo ne všechno se dá koupit za peníze, ale podle mě třeba se dá všechno koupit za peníze. I zdraví se dá koupit za peníze. No jasně, no. Nebo protože když někdo řekne, vyber si zdraví nebo peníze, tak jako... Možná bych si radši vybral, teďka to zní blbě, ale peníze, protože vím, že by mě drželi při životě dlouho. No jasně, no. Víš, bych si koupil někoho, kdo by mě vyléčil, a, no, takže no, smích peníze. Ok. 5 diváků nebo 100 diváků? 5. 5, to souhlasím, no. Taky mám radši tu intimnější prostě ten kolektiv. Takhle. Ale zase ten větší se líp oblavne. Nemyslíš? Jakoby jo, to asi jo, no, ale já i tak bych si prostě... Mně přijde, že čím víc lidí je, tak tím méně jich na tebe kouká. To je pravda, no. To je pravda.
Ale 10 levných čínských karet bez finiše, bez nějaký povrchový úpravy. Bez finiše? Ještě jsme si to vysvětli. Teď už na to můžu navázat, jo? Jo, jo. A nebo... Jo, děkuji. Jo, děkuji. A nebo buchta. Buchta. Takže 10 levných čínských karet. Buchta. Ale ty vypadáš jak poligerant? Řekl ti to už někdo? Hele, řek mi to už někdo. Ty vogo. Ale teď ani nevím. Pojď, dej něco. Já neznám jeho význičky úplně. Ne, neznáš, škoda. Ale jako, promiň, že jsem ti do toho skočil, jako, ale teďka že... úplně jsem si tě představil. A mě to taky, taky říkali, a to už je pár let zpátky, protože takhle vypadám. A já jsem mu i psal normálně poligerantové. Jo, vypadám jako ty. Přesně. A nebo proč vypadáš jako já? Já jsem mu napsal, že vypadám jako on a jestli by nechtěl nějaký feed s kartama právě. A co on? Že to je zajímavé, že jsme ještě pozval. Aha, to jasně. Neprodal jsi to. Ale zkusil jsem to. Měl jsi napsat. My jsme to vymysleli nějak, my jsme to prodali. Jo, to je pravda, teď když budu mít nějaký takovýhle to obchodní nápad, tak budu prvně za to. No, jak to bych zase takhle neskoučil, ale víš jak. Tak hele, 10 levných čínských, no, 10 levných karet čínský kvality prostě. A nebo jeden prostě kvalitní balíček. Jeden kvalitní balíček. Ty jo, dobře ty. Hele, ještě tady mám odměnu. Potlesk nebo výskání. A co je výskání? Jaký to prostě, že lidi prostě pískají. No, a takhle prostě, jakoby, halekají. Jaký to, ale tak já si myslím, že když už halekají, tak u toho tleskají. Jako to je pravda. Takže halekání. Dobře. To je lišák. Dovolená, anebo kouzla? Kouzla. Na dovolenou teďka jako není čas. Takže i kdyby... musí vydělat. Takže i kdyby se na dovolenou, tak bys tam prostě kouzla. To tak není, ale třeba tenhle rok jsem to měl tak, že jsem si řekl, že nepojedu na dovolenou, že prostě chci kouzlet. Mm-hmm. Takže jsem nejel na dovolenou. Takže to vlastně... Kdyby jsem mohl, ale nejel jsem. Jasně. To radši ten barák teda. Ano, to je furt, to je toto. No a to bylo deset a dobrý. To bylo 10 otázek? To bylo 10 těch porovnání. Jo, 10, no tak paráda. Hele, máš nějaký to kouzlo pro nás připravený, nebo ne? Máš připravený to kouzlo? Mám, ale až po reklamě. Čáry máry, čus lidi. Je tady kouzelník Standa. A já bych vás rád přivítal při 11. podcastu Jsem kouzelník. A dnes tady máme výjimečného hosta, kouzelník Dave. Čau, já vás zdravím. Jaký jsi mě připravil otázku? Tak hlavně, já jsem si tě studoval hodně dlouho. OK. A právě mě zajímalo to jméno kouzelník Dave. Hele, když dáš vyhledávat kouzelník, tak ti to najde spoustu kouzelníků, třeba tebe. A když zadáš kouzelník, tak by to mělo najít jenom mě, protože nikdo nemá tak debilní nápad, abys tam dal kvéčko na začátku. Ale no kvěd... ale kolik lidí je takhle, že si tam dá to kvéčko na začátku? Ale už ty máš nějaký statistiky? Hele, už na Instagramu jsou minimálně 2 nebo 3 kluci, co vím, že už se dali taky. Ale až po mně samozřejmě. Tak to je jak třeba s Tomasiánem. To jsem viděl taky, že nějaký instagramoví jako kluci, který ho mají rádi, tak si tam dali ke svému jménu jako Siano. Aha, dutře, jasně. To by byl Davis Jan. No, jo, možná Petr Siano. No, Petr Siano, Siano. Já teďka bych nějaký dezinformace, ale... Mm-hmm. Takže kvůli tomu vyhledávám. Kvůli tomu a i to káčko se vyslovuje stejně jako, podobně jako kvéčko, že jo? Je to tomu jako docela blízko. A kolik ti bylo, když jsi nad tím takhle přemýšlel? Hele, to je nedávno. No to... Ty vado. Ne, tak já nevím, 6 let zpátky třeba. Působí. No ale to je jako dobrý. A kolik je? Hele, kolik mi je? To se každý odmění, třeba. 27. 27 hodin 21. No ale to se jako už přemýšlel, že jo. Takže to beru. No, jako snažil jsem se nad tím jako zamyslet trošku. A jak dlouho jsi to vymýšlel? To už nevím, to už se nepamatuju. Ale vím, že jsem třeba měsíc vymýšlel anglický název, protože já jsem začal kouzlit v Anglii na ulici. Říkal jsem si, že nemůžu se takhle debilně jmenovat prostě pro Angličany. Víš co? Jako kouzelník Dave. No ještě s kvéčkem, s kouzelník. No to ne. To už je úplně mimo. Dokázali by to vyslovit? Myslím, že ne. Takže jsem vymýšlel, jak to udělat. A napadlo mě právě Magic, ne s C, ale s K. Jo, jo. Magic.
A podle toho ti napadlo to klouzel? Ne, to jsem měl předtím právě. Jo, takhle. To jsem měl předtím a říkal jsem si, že stejnou hovadinu musím vymyslet i v angličtině. Aha. Proto tam je magic. Tak možná jako v angličtině mě to tak nezavíme, ale v češtině je to super. Ok, tak to a neznamená něco magic v angličtině něco jiného? Hledal jsem si to, abych... Abys nebyl jistý třeba, jako třeba Vojta Dyk. Ten říkal, že jde teďka do světa a nemůže se takhle jmenovat, tak si dává nový jméno. Přimení teda. No, ale tomu věřím, no. Ale hledal jsem si, jestli něco takového neexistuje, našel jsem. Jestli něco zjistíš, tak mi dej vědět, ale... Radši ne. Už je pozdě. Radši ti nebudu dál. A takhle, že ve světě se známe jako Magic Dave. Ne, ve světě ne, jako já nejsem hlavně známý nikde, ale když jsem to video chtěl prezentovat pro že, jako kouzelní v Londýně, tak jsem se chtěl nějak jmenovat prostě. Rozumím tomu. A jsi ten typ kouzelníka, který jede do Londýna na dovolenou, vezme si tam balíček karet, natočí video a pak na svůj web. Kouzelník Dave, kouzel v Anglii. Ne, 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 ale já jsem nikdy hlavně v Londýně nebyl na dovolený. Já jsem tam pracoval normálně, že jo? Jo, jo. Takže já jsem chodil jako s nějakýma kouzelníkama ven prostě kouzlit. Jako takhle, ono se to dá jako využít, jako nějaká reklama, ale že bych to někde jako využil, že bych to měl třeba napsaný, že prostě kouzel jsem v Anglii, kouzel jsem na Sri Lance a přitom vlastně jsem tam měl na dovču, dá se říct, nebo jsem tam pracoval, to jako ne, no. Tady s tím rozhovorem to bude hodně těžký, protože tady skáče jako 5.-9, pak děláš rozhovor ty se mnou. To bude to, jako během stříhání, to bude fakt peklo. Tak děkuju ti, tak že... Tak ti nestříhej. Děkuju ti, že mi to děláš takhle složitý, ale... Nech to pro diváky takhle, co oni budou mít radost. Je pravda, že sleduju podcast, jmenuje se to Brocast, ty se znáš? To neznám. A kde to je? No má to se Spotify, Apple Podcast, takhle. A jmenuje se to právě Brocast a tam jsou týpci a oni normálně mají třeba 2hodinový rozhovor. A oni to vůbec nestříhají. No. Takže oni úplně. Ale tak já si jdu pro pivo, já jdu na záchod. No, tam je třeba půl minut. A teďka si jenom si, že jo, teďka má zaplej ten mikrofon. Jo? To jsou dobré, ale posloucháš dobrý podcasty, jako. Ne. Jestli tě u tohohle napadlo, že teďka budeš točit, tak to je dobrý, jo. Ale jako jsou tam hrozně dobrý hosti teda. Jaký? Poslední byl Ladislav Zibura, co jsem poslouchal. Jestli znáš. Neznám. Cestovatel. A to je libovka úplně. Jo. Jako já jsem jeho knížky poslouchal jako audioknihy, čiže mě číst jako úplně, to není moje. Ale Ladislav Zibura, to je strašný vtipálek, on i právě se proslavil trošku tím, že je vytrolil lidi jako v AZ kvízu, že tam prostě dělá nějaké hlouposti. No jako v tom podcastu se všechno dozvíš, prostě ten podcast. Byl tam Janem Kazma. Tak mě pak pošli odkaz. Ok, pošlu. Já poslouchám Petra Máru. Toho taky poslouchám. A ještě Proti proudu poslouchám. Proti proudu to neposlouchám, ale poslouchám Cenu srandy. Tak to neznám. To... A to je super. Tak to možná pošle zase ty. To je fakt dobrý, to doporučuju. Teďka jim dělám reklamu, oni budou dělat totiž reklamu pak mě. takže to zase tak dobrý není vlastně. mně se to líbí. Je to jak kdyby se můj nejlepší kamarád a já jsme jako to komentovali. Nebo si spolu povídali. Tak jako... si povídají oni dva v té Ceně srandy. A to jako komentují něco konkrétního? Nebo? No oni se sejdou, asi mají nějaký témata předepsaný, který se jako nikdy nedržej a povídají se o něčem. Oni to jsou stand-up komici, takže tam třeba řeší, jakou měli show nebo jaká show je čeká, co na ní zažili a pak řeší takový ty různý věci. Jasně, ok. Tak ale zkusím to, no. Teda. Je to fakt dobrý. Doporučuju Cena srandy Nemocnice a rovnátka. Okay, já až to budu třiat, tak si na to vzpomenu. A budeš to toho poslouchat. Budu toho poslouchat, přesně. To je dobrý. Tak vítejte po reklamě. Je zvláštní, že spousta lidí nevěří na kouzla. A přitom věří v lásku. Láska to je totiž moment, kdy proniká dotyčná osoba do srdce toho druhého. Což je taky takové malé kouzlo. Je to něco, jako když proniká hmatatelná věc. Dobrý. Hmotou. Za diváky. Děkuju. Ty máš na to výskání, že jo?
lámem rukama. Ty, to je dobrý. Děkuju. Ten příběh se udělal fakt jako zajímavý trik, no. Proti tomu, když bys to jen fakt jako prohodil. Teďka jsi první, komu jsem ho předváděl naživo. Ty vole, yes. Když teda nepočítám jako terču. Zajímá mě teda ještě, než to úplně ukončíme. Kdyby ti lidi chtěli sledovat, třeba co děláš, nebo kde ti můžu vidět, kde ti najdou, tako? Kde mě najdou? Ty jo. A teďka jako jak sledovat? Nějaký sociální sítě, nebo offline někde, kde budeš vystupovat? Ty jo, tak offline já nevystupuju na veřejných akcích, co jsou třeba jakoby někým pořádaný, já jako... všechno mám soukromí. A to se záměrně tomu vyhejbáš? Ne, to ne, ale že, většinou... Ještě to nepřišlo teda. Ale jo, jako přišlo, ale málo kdy. Já nevím, jak to máš ty, ale veřejný vystoupení na festivalu třeba prostě... Taky jsem to se tomu... Víc soukromou akci narozeninovou, než tohle z toho, jo. No jasně, no, to jsou vlastně. Jako nějaký akce, tím se vyhejbám záměrně, ale to není zrovna tohle z toho. Mm-hmm. Takže to asi mě moc vidět nemůžou, pokud si mě neobjednají. Mm-hmm. A na sociálních sítích mě můžou sledovat všude. Facebook, na mých stránkách a... Instagram tam není ani jako tak kouzelnický. Spíš ten Facebook je jakože s akcí a takhle. A YouTube máš taky? Mám YouTube, ale upřímně na to nejsem hrdej. Není tam nic, co by jako bylo, že fakt dobrýho. Já jsem se na to úplně zapomněl se zeptat. Ty jsi byl tehdy v diváckých zprávách. Ano, a ty taky. A to mě inspirovalo. Byl jsi taky? Tam, já jsem se o to inspiroval, pak jsem tam byl taky, že? No. Tak a to tam video kopíruje. Já jsem kopírák, no. Můj, děkuju. Ale to mě zajímá, jako, to video tam je na YouTube, ne? Co jsi tam dával? Jo. Je to tak. A viděl jsi ho? Je to s tou bagetou. Nebo, no. Nebo počkej, ten bezdomovec, nemyslel s bagetou, ale... Jako bezdomovec, no. Bezdomovec. A teď nevím, proč jsem se tam spojil bagetu, je tam bageta. Je tam bageta, protože jo. Bezdomovec je kouzlý jídlo, že jo? Jo, dobrý. Tak se pamatuju správně. Zajímá mě jenom, jak jsi se k tomu dostal, jako... Bezdomovectví? Ty tě naučil si jatej si. Promiň, ale... Já jsem to tak nemyslel, já jsem jenom chtěl udělat for. Já si myslím, že to pochopí. Jo, teď je, on se na dobře kouká, tak dlouho. Já se taky myslím. Ale jo, to je dobrý for. A... ne, prostě... Můj děda nosil podobné oblečení a to je jeho oblečení a mě byla zrovna zima a jsem si říkal, pojď, uděláš video bezdomovce, to, na to lidi půjdou. Ale jo. Mám tam mladíčky v obličej, že jo, takže jasně. Není to nějak jako to. Ale zrovna se mě líbilo, že se občas si to tam střihlo dobře do hudby. Jo. No a s tím nápadem na to bejt jako v té televizi, to ti někdo jako poslal odkaz nebo? Ne, jo, no tak v tu chvíli, nebo ty léta frčeli, jo, jsme na Primě. Jo. Já jsem na to furt koukal, moje babička se na to koukala. Jsme na Primě. Jsme na Primě, no. A to byly divácký zprávy. Jsme na Primě. Aha. Jo, tam to furt frčelo. Jo, jasně. A babička mě říká, ty bys tam taky mohl něco natočit, nějaký kouzlo nebo takhle. A já si říkám, no jo, ale tam nemůžu točit nic jakože vážného. Tam musí být sranda. No to jo, tak jsem natočil tohle z toho. Jo. No, o to je to něco, co chci zeptat. No, takže takhle. A co ty jsi tam točil, když jsem ti na to dal námět teda? Já jsem to naposledy a prostě starý videa. Takže nic novýho kvůli tomu jsi neudělal? Ne. Jasně. Já jsem to chtěl zkusit, jestli to bude. A šlo to? A šlo to. Hned, a byl jsem tam třikrát za sebou. Jako tři dny po sobě. Tři dny? Já jsem byl jeden den, pak druhý den, pak tři. Tak oni říkali, máme tady kouzelníka Davea a no. Pak druhý den říkali, máme tady Magic Davea a třetí den říkali, už tady jenom Dave. Nevím, jak to říká, ale vím, že pokaždé mě pojmenovali jinak, to máš pravdu. No. Mě zase řekli, že jsem Jelínek. Taky dobrý. No, já jsem si říkal, udělám si reklamu v televizi. A Jelínek. A Jelínek. Tak já jsem. A teďka v objednávky chodí jenom na Jelínka. Takže jsi udělal ještě jeden účet, který jsme na Jelínek? Ne, to už právě bylo zabukovaný. Já teďka díky němu nemám jako ty, že jo, akce. Jo, a pak vlastně přišel za mnou ten. Kolega, s kterým natáčím Petr, říká, já chci být taky na Primě. A já říkám, zařídím ti to, budeš tam. Podívej tak... se na standu. To on už viděl. Ale vymyslel jsem mu prostě video, nedali jsme ho na internet a hnedka tam byl. Hele, a vzadím se, že to video bylo daleko lepší než ty tři, co jsi tam posílal. Ne, to byla úplně kravina. Jo? To bylo, já jsem měl takovou umělou ruku. A normálně to bylo,
kvůli tomu, abych byl na primě, bych si nechal utrhnout ruku. A já prostě mu tu ruku utrhnu a uteču. Tam ale to je dobrý nápad. Je, no, tak tam hnedka byla, já jsem říkal, že mu zařídím, aby tam byl. To je dobrý nápad, já si myslím, že to bylo daleko lepší, než s proměnutím ty tvoje tři. Kdybys to udělal pro sebe? Ne, tak jako já jsem mu chtěl jenom dělat radost, já jsem jako neměl potřebu. Ty jsi tam měl dát to přeříznutí, tou malou pilkou. To jsem tam byl vlastně. To bylo ale dobrý. To jsem zase okoukával od tebe já. To rozpůlení toho člověka? Mm-hmm. Podívejte se na to. Já tam do popisku, ne, co lidi pustí, já nevím, co to viděli, ale... no, tam, to jsem... tam je normálně, sám sebe přeřízne. Ale jako přeříznout někoho jiný, ne? Pohodě, ale přeříznout sám sebe. No, jsem si chtěl od bráchy, to je takovou malou motorovku, ty vole. Neříkej, to jsi vyhrabal v tom, viď, v račkách. Ne, to bylo fakt bráchy. A to jsem teda dostal, ten nápad s tím dostal až potom, ale ani nevím, kde jsem to viděl, jako tady, v tady ten trik, jako. U Davida Copperfielda, ne? Správně jsem jistý, že jsem to viděl u něj. A jako video, co mě nejvíc bavilo, který jsem natáčel, tak jako pod, tak bylo, jenom jsem si to viděl, jak jsem si prorazil jako hřebík skrz rtu. To bylo super. To normálně. To byl takový ojeb. Ale já jsem pak chodil na maj, já jsem ještě byl na výšce v tu dobu. A se zavázanou rukou, že jo? A se zavázanou rukou, týden jsem s tím chodil takhle. To je dobře. Oni mi to věřili, víš co? Ale já tomu věřím. Já jsem takhle taky pár ojebů udělal. A pak takhle jsem přišel, a co, celka? A už to mám zahojený. Nic, víš co? U koho zbyl? Ale to je fakt dobrý, no. A je, kdy jsi to prozradil? Ha, jako týden potom, no. A já si myslím, že najednou, jako, nikdo ti třeba nepsal, a pak najednou, ty jo, Dave, jako jsi v pohodě, viděl jsem video, a klas, že jo, můžu ti nějak pomoct? A pak ty jsi dal to odtajnění a ty jo, ho jsi mě dostal! Nebylo to takhle? Ty jo, nevím, už se, jako, to už je strašně dávno, už se pamatuju, jak to bylo. Přesně. Já si myslím, že by to tak mohlo. No, že jako tomu věřili všichni, jako já jsem tomu věřil, takhle... když to prozradil. Že jste teď tomu věřili. Já tomu věřím, ukáž. No. Tady no? To je ono. To je ono. A bylo to dobrý, no. Jako teda to ukončit nějak ještě. Ukončit to, Charlie Maričus. No, takže to nejde. A mimochodem ještě i to je dobrý. Charlie Maričus. Je to dobrý, zase myslel sám. Jsem myslel hodně dlouho. A ještě mám nový pozdrav, jsem zpěnej Chow Distry. To je pro kartistry, ne? Ale to není zase tak dobrý. Ale ne, počkej, to, že jsem se na to je to dobrý? Ne, já si to myslím, že Chow Distry není ještě taky hlavý. Chow Distry je dobrý. Ale Charlie Maričus mi baví víc. Tak jo, já děkuju, že jsi dorazil teda, že se ti to jist takhle spojilo s nějakou akcí tady. A doufám, že se někdy zase někdy potkáme. Já plánuji navštívit Uherský Hradiště, jenom jestli tam pojedeš. No, asi tak to mám 6 hodin cesty, tak se tam sejdem, když tak. Tak to mám taky daleko, že jo? Jo. Jo, se v Uherském Hradišti nikdy nebyl. No právě, to bys měl jako to je... kvůli tobě. Ne, kvůli mě ne, ale kvůli té akci, je to prostě strašně dobrý. Dobře, tak jo, tak já ti teda děkuji, že jsi dorazil a děkuji vám i za shlídnutí, i za poslouchání a uvidíme se někdy u dalšího videa. Čau. Čáry máry. Čus. Čus. Můžeš se napít? Jo, hele, můžeš. Na zdraví. Můžeš se napít svý vlastní pití. Jo. Já jsem nemocnej. Jsem chtěl říct, že kdybych kašlal, tak jsem nemocnej. To se sestříhá. Na to kašleš už teda. Už na to kašlu. Okay.